Další knižní tip bude z pera úspěšné české spisovatelky dětských knih Kláry Smolíkové. Její další počin se jmenuje Čertice Dorka a je zároveň bohatě ilustrovanou, veselou a zábavnou knížkou, stejně tak jako učí děti poznat pestrost českého jazyka. Knížku i její hlavní protagonistku představuje sama autorka. Ta čertice tam nahrazuje takové rozpustilé holčičky a kluky, kteří mají problémy, nebo občas to nejsou ani problémy, no z nás tak utahují, když něco řekneme nějakým přeneseným významem. Třeba dej pozor, ať ti neuteče mléko. Tak oni říkají, mléko má nožičky, jak by mohlo utéct. Takže čertice Dorka žije s svojí babičkou, která má ten bohatý slovník a ráda používá různá přirovnání, přenesené významy a čertice jí chytá za slovo. Proto i to Nechytej mě za slovo je podtitul té knihy. Předpokládám, že knížka je hodně veselá. No je, protože ilustrace Honzy Smolíka jsou dělané tak, že vlastně ve chvíli, kdy ta babička takovéhle spojení vyřkne, třeba ráno mi musíš vyskočit jako rybička, tak Honza Smolík nakreslí Dorku, která je čertice, tak umí trošku kouzlit a ráno opravdu vyskočí z postele jako obří ryba. A pak vždycky jsou tam 3 další obrázky, které vlastně si různě utahují z toho spojení. Takže jestli teda má vyskočit jako nějaká zauzená ryba z plechovky, nebo jestli je to nožík rybička a v jednom tom obrázku je to vždycky správně, takže vyskočí jako správně vyspalá, dobře vyspalá holčička, čertovská holčička v pyžamu z postele. Pro jak velké děti tato knížka je určena? Je to tak přelom těch předškoláků, školáků. Hodně vždycky záleží, jak se v rodině čte. Pokud rodiče anebo prarodiče dětem čtou, tak už třeba 3leté, 4leté děti si s touhle knížkou užijou spousta legrace a teď ty ilustrace jsou hodně návodné, takže to je knížka i pro předškoláky. Ale pokud by si to dítě mělo číst samo, tak to je tak 2. třída, takové optimální na to čerstvě rozečteného čtenáře. Kláro, kde vlastně berete inspiraci? Tak tady v tom případě je to knížka s námětem poněkud starším, protože tuhletu rubriku Čertice Dorka jsem vymýšlela do časopisu Čtyřlístek už před víc lety. Takže inspirací byly jednoznačně moje děti nebo moje dcerka, která mě chytala za slovo. Tahle ta rubrika jsem zjistila, že nebyla úplně zapomenuta. Občas, když jsem v knihovnách, tak paní knihovnice mi ukazují desky, kde to mají zastrkané, tu rubriku, že s tím pracují. A mě oslovilo nakladatelství, že by to rádo zpracovalo, rozšířilo do knížky, protože ono je zaměřeno na autistické děti a lidi, kteří trpí autismem. A tihle lidé mají problém právě s tím doslovným chápáním. Takže zatímco dítě normálně si dělá legraci, usnout na vavřínech nebo poslala ho šípku, ale vědí, že to je legrace, tak autistické děti opravdu se úplně vážně ptají, co to znamená, je třeba jim to vysvětlit. Takže já jsem vlastně tu rubriku upravila v tom smyslu, že jsem ji rozepsala knižně, ale zároveň jsem měla na mysli ještě ten čtenářský segment, kterým ta knížka opravdu pomůže. Takže nápad je starší, inspirovaný vlastními dětmi, ale teď mám radost, že ta knížka i třeba někomu pomůže. Tak to byla kniha, kterou můžeme potěšit i naše vnoučata Čertice Dorka od Kláry Smolíkové. A tím končí dnešní magazín pro pokročilé. Zase příští neděli ve stejnou dobu se na vás bude těšit Šárka Rusnáková a Kaja Netolická. Přejeme vám úspěšný vstup do nového týdne.